Takže ahoj, tady Lepusy je Evelinka Maršalová a vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude Lepusy, které jen možná, vážně možná vyměním. Ale vážně možná, protože jsou hodně vzácný. I když moc nejsou vzácný, jelikož jenom někteří jsou vzácní, ale kdy ten papugam přestane. A to. Jelikož ty lepusy některé nejsou vzácní, ale na začátku lepusy jsou určitě vzácní. Takže takhle. Takže jdeme na to a užijte si video. Takže jdeme na prvního lepusa, kterého možná vyměním. Jen tak za vzácnýho, ale vážně možná, protože ho mám teprve třetí den. Je tato kolie hnědá, ano. Nevím, jestli vám ho vyměním, protože to je Evelyn, že tak jako, ne jako prostě hlavní postava. Počkej, Andulo, přestaň, Andulo, kurňa. Pardon, no teda, pardon. Takže je to tohletu kolii vážně opravdu nevím, protože to je hlavní postava kanálu Lepusy Evelinka Maršalová, takže to vážně ještě nevím, jo, takže takhle. Takže tato kolie. Papoukan jeden debilní! Hurá! Takže tato kolie. Jak jste si mohli všimnout, tak má prostě tady trochu špinavý, má řezavý krček vzadu, což mi nevadí, a má tady jako u oko takové jako špinavé trochu, ale to mi taky nevadí. A má dírku, Hasbro, ale lepusy nemá, protože prostě tohle to není ta hlavní kolie, jako není to ta hlavní kolie, prostě takhle. Takže bylo to možné. Další lepus, kterého vyměním jen za vzácný, je tato kolie. Ano, všimli jste si. Cože, jako ty máš jako 2 kolie? Ty jsi nikdy neměla 2 kolie? No tohle to vůbec nechápu. Ano, prostě přesně tak. Mám 2 kolie, no tak prostě víte. Mám 2 kolie, wow. Takže to je tu za vzácný, i když má tohle je ta hlavní kolie, nevím, protože jako má tady lepusy, jo. Dírku má, Hasbro má, a teda moc se omlouvám, ale tenhle ten čumaček už měla, jak jsem ji dostala tuhleto kolii. A trochu odřený tohleto. Takže tahle ta kolie. 2 kolie vedle sebe. Takže druhýho, kterého možná jenom vážně za vzácný, třeba za kokra, nebo já nevím, protože je třpitkovaný úplně krásně a dostala jsem ho včera. Takže je to teda, připravte se, je to ten bejsárek. Ano, říkala jsem, že je třpitivý a už mám tady třpitky trochu, to nevadí. A má poskažení, že je tady trochu jako bílý tady a tady, jenže on takhle byl, jak už jsem ho dostala, prostě jako od sestření. Od Martiny Zíchové, nevím. Má Hasbro, dírku, ale prostě má na hlavu. Vážně jenom za vzácný, jo. Nevím kolikátý, asi 4. lepus. Je za vzácný tuhletu ještěrku. Má tady poskožení, ještě na krku. Tady vedle krku má, jo, a tady, to jsem si ukazovala, že jo. A ještě tady jako na bříšku trochu, jako ty tlapky. No a ještě tady, něco modrého tam má. Ano, hodně poskožení, určitě si říkáte, co jsi s ním dělala, že jsi taková, že je takový špinavý.
Ano, chápu. Prostě dostala jsem ho už takhle, jak byl, jo. Takže má dírku, Hasbro a lepasy má tady. A má ho lepasy Nala. Takže taky za vzácný. Nevím kolikátý, tohle nemusí být jako zase tak hodně za vzácný, ale je to ten kokr španěl, je teda ze sladký edice, má trochu špinavou hlavu tady, dírku má a je teda ze sladký, jo. Tenhle ten jako taky nemusí být jako za vzácné, ticho! Tenhle ten jako taky nemusí být za vzácné, ale já ho prostě chci, protože je pro mě hodně vzácný. A je to tady ta kozička, což to zní úplně divně. Je to tohleto zvíře, prostě, jo, je tady, má tady tečku hnědou, tady má lepasy tady, to, jak už jste mohli vidět, a dírku má tady a Hasbro taky má a nemá zrzavý krček, jo, a vážně se s ní hraje úplně dobře. Taková. A nezapomeňte, ještě mám něco. Ještě mám tady tyhle taštičce. Jako vím, určitě si říkáte, cože, taštička Winx? Winx už nejsou teďka in. Ano, vím, prostě tahleta taštička je prostě už hodně stará. A používám ji. Já jsem úplně málem zapomněla na tohleto židličku. Včera jsem to taky dostala od té Martiny Zíchové a nevyměním ji. Takže dalšího lepisu, kterého vyměním jenom za vzácné, jako nemusí to být zase tak za vzácné, jo. Je to tenhle ten, jak se mu říká, Katko? Jack Russell. Je to Jack Russell. Jack Russell, ano. Je to teda Jack Russell. Má dírku a se má na noze a jinak jako tady jinak poskočný nemá. Jenom tady ucho má tady jako kdyby polepený, tak trochu. A jinak má jako tady tečko ještě na uchu a prostě tak. Já udělám druhou řadu. Na tuhle tu kolí ne. Haha. Ne, tak okno. Ten možná myslím. Další, kterého vyměním za vzácné, je tento bulldog. A si říkáte, že není moc vzácný, ale prostě pro mě je, protože jsem ho dostal k Vánocům. Takže takhle. Má tady špínu a tady špínu trochu. Nevím, se moc omluvám. A má trochu ještě tady špínu a má magnet a takhle prostě. Je prostě právě. Další, kterého vyměním jen za vzácný, který má hodně poskoření, je ten pejsánek bulldog, takový malinký bulldog, jo. Má tady poskoření, tady má poskoření, tady a tady. A ještě tady někde na hlavě tady a na noze má tady. Ale prostě má tady teda, jo. A dírku má tady. Takže moc se omlouvám za to všechno poskoření, ale prostě ne, co se. Další lepese, kterou vyměním za vzácné, je ten boxer. Má teda ošoupané packy, tady má ještě ošoupanou packu, jo, moc se omlouvám. Tady má něco růžového a teda ze zadu má taky ošoupané pacičky, má dírku a teda lepostu nemá, jo. A boxer je vzácný, takže prosím, chci se ho zbavit, takže prosím, no nevím. Další, která je hodně vzácná, je třpitiva. Tato malinká poletucha, tato poletucha, dala by se jí vám i tuhletu náušnici, která se dá sundávat snadno, když tak prosté rodiče, nebo něco. A máte tam takovou velkou dírku, takže se to tam dá snadno dát zase, jo. Jo, takže takhle. Má třpitky teda, jak jsem říkala. Má tady dírku a jinak poskoření nemá, ale prostě má tady. A Hasbro má tady. Jo, takže takhle. A poslední lepese, kterého možná jako nevyměním, je tato Pinky, nebo nevím. Je tady špinavé trochu. Má dírku, takovou malinkou a lepese má tady. Jo, ale tohle tu možná nevyměním, takže ji dávám asi pryč, protože jako takhle, ale jako, no nechci vyměňovat, takže ukazuji vám úplně od znovu. Stůj. Tato kolie možná. Tato kolie.
tenhle ten pejsek, tahle je ta ještěrka, tenhle ten kokr španěl ze sladké edice, tahle ta koza, tenhle ten Jack Russell, tenhle ten bulldog, tenhle ten malinký bulldog, tenhle ten boxer a poslední tato poletucha. Tak já si myslím, že se vám video líbilo. Ano, vím, vždycky jsem jako někdy taková retardovaná, ale dneska zrovna jako někdy nemám náladu, protože prostě když někdy jsem na počítači a jdu natáčet, tak prostě už potom nemám náladu být taková retardovaná. No prostě takhle. Já doufám, že jste si toto video užili a že jste si vybrali nějaké LPS. Pokud se vám když se vám video líbilo, nezapomeňte dát like anebo dislike. To bych nechtěla, abyste mi dávali dislikey. No, když se vám ještě víc líbilo, nezapomeňte dát odběr. A můžete to samozřejmě okomentovat v komentářích. Takže já se s váma loučím. A loučí se s váma i LPS Evelinka Maršalová. A u příštího videa zase ahoj. A u příštího ahoj.